Tak vážení, pokračujeme v historii kolem ruské ceny v Praze, v Čechách. Je to česká firma, je to zapsaný spolek, takže máme všechno v pořádku i z formálního hlediska. A pokračuji, ale předtím, jako dojdu do posledních našich událostí, tak řekl bych ještě jednu věc, že tak se stalo, že my jakoby zvlášť odznačili rodinu Kerčí. Kerča je to velmi známý rusínský kulturní a politický činitel, který hodně pracoval v podkarpatské Rusí a má dvou dětí a oni taky šli literární cestou. A tak se stalo, že oba byli našimi laureátami. První byla Tamara Kerča, ona se byla vyznamená za peprné vtipy, žertovní písni, zpívanky a pohádky, psané velmi košatým rusínským jazykou besidou. Za knihu Bobalky i s poprem, poprem to s peprem, a bylo či nebylo, a který ona nejen, že sama vymyslela a napsala, ale ona ještě to taky ilustrovala. A její bratr Igor Kerča, já jeho považuji za takového opravdu dnešního giganta podkarpatsko-rusínského v kultuře a v literatuře. Proč? Protože Igor Kerča udělal takové slovníky. Je to slovník rusínsko-ruský, dva takových díly vážení. A má 58 000 termínů. Slovník rusínsko-ruský. Stejní dva díly. Je to slovník rusko-rusínský. Má 65 000 slov. Dovolte představit. Tak člověk se naprosto udělal pomník. Takový neuvěřitelný. A já jsem strašně toho Igora vážím, protože on se to dal do internetu. To můžete купить то страшно тяжко, protože to je naprosto neprodejné, to má několik lidí, já to mám věnováno mně, rozumíte, jako zasnovce té ceny. Ale on to umístil na internetu a každý může na to se podívat. 65 000 termínů rusko-rusínských. Naprosto špička. A vrátíme se k poslednímu svatému Mikuláši. Премії давали на Святого Миколаша, nebo před tím svatým Mikulášem 18. tak bylo to u nás v Rusínském centru v Dašicích. A Rusínský centr v Dašicích je to Dašický pivovar, který vlastně velmi známý český podnikatel a Rusín Vasil Džugan. On vlastně a pomáhá nám v otázkách té ruské prémii, nebo ruské prémii, jak se to zní v rusínštině. A navíc on je předseda Světového soboru podkarpatských Rusínů. Takže my jsme právě v těch Dašicích, slávíme to, děláme velmi dobrou hostinu, máme tam hosti, takových Čechů, Rusínů, Rusů, je to naši vážené hosti. A nebyl tam u nás pan prezident Zeman, ale chodí tam někdy tam býval a my jsme rádi, že my jsme chodíme tam, kde chodil pan prezident. My jsme Rusíni v Čechách, je to voliči pana Zemana. Je to náš člověk, dá se říct. Takže tam my jsme zdravili dvou nových laureátů. Prvním byl, a právě jsem já udělal nějaký omyl, my známili ho z Dašic, ale on se, je takové slůvko rusínské, zarobitčanin, tak on byl na zarabutkách v Čechách, ale to se jemu nelíbilo, tak on
teď заробітчанин в Москвской области, в Москве. А это Сергей Тудовши, русинский басник. Он про нас уж такова особа вельми знама, проч. Protože on teď má tu премию, он ей, protože выиграл на лидовых волбах у нас на сайту. А был там таковым натвердо у всех них выиграл, главное, у Валерия Розгулова, у Сергея Мирдіна, а наша незалежна порота йому дала ten приз вельми от чого серце проч. Protože on, mimo toho, že on tam став лідером того лідового голосування, а он уж был у нас jednou vyznamenán jako člověk, který má vyznamenání jménem pana Івана Петровця, того нашого списувателя, про začínajícího русинского басника. Он зачинал před 4 лety. No, on začínal dřív, ale před 4 lety obdržel od nás ten приз jako začínající básník. Teď on obdržel nový приз jako výherce toho hlasování, ale ještě navíc. On se strašně pracuje nad tlumočením a dělá unikátní naprosto tlumočení русских классиков, Пушкина, Лермонтова, конечно уж и Есенина, Высоцкого, а он то тлумачит до русинщини. Є то про люди, які се забивають філології, небо на просто ту поетиков, так є то унікатні приклади, protože є то ментальні різні простори, розумієте, з руштини, з руського історичного промисла. Там Євгенія Онегіна примістить до Подкарпатської Русі. Це страшно займавано. А я би доволив чисть один вірш. Я буду чисть його в русинщині, але я сам їстий, що годні чехов то буде у пилні ясні. А є то стих «Обезьяна и очки» Ивана Крылова, русинский то зні Малфа, ай околажі. На старі дни у Малфи очі здали, та чула десь про вден шиковний спіх, що собі купити окуляри та буде видіти увокул все, а всіх. Пошла та роздобила їх немало, та крутить ними і так, і сяк. І на гузицю приміряла, вповлизала, а окулярі на хосен не йдуть ніяк. Тфі, ще злоби Бог дай такое щастя. Узяла тиглу та стовкла на нич, розбила окулярі на запчасти, лиш скло ся валить по земни. А прич, сякое хоч і з кимся годно стати, коли розума в голові не є, ось то, що буде многим хоснувати, дурний узьме та вержне на сміття. Вот наш Сергей, омловамся, то є наш Сергей Тудовши, який пише русинський, а русский, а який наш лауреат. Главним гордином вечера перед Святым Миколашем стал Валерий Разгулов, который мав ту премію за унікатні публікації архіви отвірають своє таємстві. А таки за цілу низку праці о русофілах Подкарпатської Русі з доб ще Угерської Русі, а з доб Подкарпатської Русі первні Československé republiky. Он takový, píše to v ruštině a vydává hodně takových těch v ruštině. Narodil se on na Podkarpatí, je to Rus z Podkarpatí, a skončil tam ruskou školu a tak pozor, byl v armádě,
graničí, ale kolem svého domu, protože byl v armádě ve Šturově, byl tam, no, tam byla jeho armáda. Zakončil Oděský institut národného hospodářství, ale stále pracoval taky v Beřichovu na radiozavodě a byl tam technikem, ekonomistem a byl načalníkem cechu. Ale v tom cechu on nezabrzdil se, protože nebyl on technicky založeným člověkem. Byl to humanitárij. Už v roce 1980 v vojennohistorickém vesníku on se udělal svoji první publikace. A od té doby má těch publikací víc než 1000. Obrovská práce. Žurnalista, publicisty, spisovatelem. Co takové zajímavé v té historii, že on 4 roky během těch už nové doby pracoval jako archivista v Zakarpatském oblastním archivu. 4 roky tam archivista má naprosto pár korun ten plat, ale on vydržel tam 4 roky, protože pracoval a zná o té podkarpatské Rusi neuvěřitelné věci. A byl on taky korespondentem v Jedinstvo Plus, redaktorem v Beregovu, zasnovníkem Karpatoruského věstníka, šéfredaktorem Karpatský most, hlavním redaktorem gazety novin Čizaj, je to taková s Maďarskem svázaná. A od roku 1995 je už jakoby podnikatel v masmedijném prostoru a má svoji noviny Karpatská panoráma, který vydává ve 3 jazycích a teď bude ještě i ve 3, to znamená v rusínštině, v ruštině, v ukrajinštině a teď bude vydávat ještě v maďarštině. Má tam nějaký grant. Ještě od roku 2001 on takový stálý lídr ruské hromady jménem Puškina v městečku Beregovo. Svoje kredo on už udělal v roce 1992, kdy ve známé v tí časy novince Jedinstvo Plus dal takový artikl Ruskomu domu byť. Je to taková byla velmi problematický materiál, kolem kterého šlo a i dodnes jdou diskuse. A v těch diskusech kredo pana Razgulova já nemám rád žádné projevy nacionalismu. Takže je to antinacionalista. On neříká, že on marxista nebo internacionalista, ale nemá rád ten divoký nacionalismus. Je to náš hrdina. Proč on ještě zajímavý pro nás? Protože on se píše o lidech, kteří mají vazbu na to první Československou republiku. To je jeho poslední knížka a je to pan Aristov a Karpatorossia. Pan Aristov je to známý ruský vědec, který jsem svůj život položil pro Podkarpatskou Rus, který hodně psal pro Podkarpatskou Rus, dělal jej, jakoby teď my řekli, obrovský promotion v Rusku, ale nejenom v Rusku, a v celém vědeckém světě slovanském. A je to kniha pro něho a hodně v té knize i o těch lídrech Podkarpatské Rusi. Не скривам, že to lídry rusofilové, protože Podkarpatská Rus během první Československé republiky měla rusofilský záměr. On se začal už dávno
jeszcze przed 150 laty, jeszcze biegiem того, gdy była w Rakowsku-Uhersku, a byli tam i w Rakowsku-Uhersku byli rusofilowie. A ta daleka Rus, która mówi przybliżnie stejnym językiem, вжdycky wzbudzowała wielkie pocity u podkarpackich Rusinów. Także pisze on i o tym. A navíc ja był rad, gdy on na tej naszej gostinie, na tej naszej wieczerzy seznamil się z священником Олегом Махньовим, є то маїтел того нашого висилання, який так і пише о людях, які мають вазбу на Подкарпатську Русь. Он се написав таку страшно займавану книжку, за яку був і у нас odznačen zvláštní cenou, a je to Житие архимандріта Андрея, Всеволода Коломацького. Всеволод Коломацький, можна уж ніхто ані не помні, хто то є, але був то он ставитель храмів в Československu, меживаличнім Československu. Он годně se toho udělal i na Podkarpatské Rusi, v první řádě, protože on se tam zakotvil se. A já jsem, ku příkladu, strašně šťastný, protože já jsem taky něco mám do toho, protože já jsem krtěn v církvi, kterou jsem postavil pan Kolomacký. A já jsem od toho šťastný. A to cítíte, jak se to všechno má, všechno dohromady. Krtěn v té církvi Kolomacькého. Tady mám Žitě Kolomacькého. Tady mám pana Machňova, který napsal tu knížku. Tady člověk z Podkarpatské Rusi, který píše o těch lidech. Takový unikátní virtuální svět Podkarpatské Rusi. Děkuji vám.